Zdarec, mé jméno je Vilém a vítám vás u dalšího tutoriálu, nebo prvního spíš tutoriálu. A to dneska jak si nainstalovat hru Rust a zdarma. Takže jdete na www.rust.cz, budete mít v popisku videa. A tady si stáhnete tady to, třeba lepší to je na mega, je to rychlý teda, je to rychlejší, to prostě kliknete. Takže se vám to pak takhle načte, no a dáte download to computer. Tak. Mají i servery, ale to je normálně pak v tom souboru, to tam je takhle není. Takže to dneska vyšlo, si stáhnete, takže tak, a dáte, to stahujete, to trvá půl hodky. Teďka dáte, to potřebujete, jo, to prostě musíte dát klik here a dáte, jakou máte kolik máte bytový počítač. Já mám teda 64, takže stánu 64, prostě jak to máte. Tak, jak to máte stažený? Tak tady jdete do stažených souborů samozřejmě. A dáte reset klient, spustit. To nevadí, jakou to verzi, já mám tak. Teď dáte další. Tady si to přečtete, to jsou ty pravidla, protože oni dělají vlastní servery a takovéhle věci. Takže souhlasím. Kam to chcete? Tak, třeba já to dám do GameD. Tak. A jak to chcete, tak to já nechci nic. Tady to. Instalovat. Kolik to trvá instalace teda? No a to se vám prostě nainstaluje takhle. No, potom vás ukážu, že já to mám nainstalovaný, potom vám to nabídne, chcete spustit toto, takže to pak jenom takhle otevřete. A tady si nastavíte grafiku, tady to, takže já to teda střihnu a něco vám ukážu teda, jak se připojit a takhle. Takže střih, tak jo, jsem tady. Ze začátku tam budete mít takovýho mrtvýho smajlíka, to se nebojte. Pokud se vám ale tak do 5 minut nezmizí, tak se to udělá špatně, doporučuji přeinstalovat. Tak, nedává to play, protože nejde, myslím, že single player, to nejde, a dáte F1. Tam si skopírujete, ze složky si skopírujete IP adresu a dáte jednoduše klasicky Ctrl+V, jo, tam nějaký jméno, a dáte Enter a bude se vám to začít, někam se vám to připojí, takže doufám, že vám tutoriál pomohl, pokud jo, dej like, pokud ne, dej dislike a uvidíme se pak zase někdy ve hře. Takže já se s vámi loučím a čus.